Ahoj, zdravím všetkých fanúšikov bašteckého fotbalu, zdravím rodiče. Nachádzam sa na našom svatostánku Estádio de Baš. Dneska máme 11.8. Náš klub, ako každoročne, požádá fotbalové sústredení. Odchádzame do nádhernej vesničky Modrá, ktorá sa nachádza u Dičína. Budeme tam mať nádherné dve veľké hřiště a tam budeme trénovať a samozrejme sa zabávať. Tak sleduj naše videá, všem rodičům to nějak takhle přiblížím, abyste viděli, jak se my staráme o vaše děti a jaký z nich budou v budoucnosti určitě z nich budou výborní fotbalisti. Tak to sleduj a každý den budete mít čerstvé informace a krásné videa. Tak se vidíme v Děčíně na hřišti. Čau! A jsme tu. Konečně. Tamka jsme se všichni těšili na fotbalové ihriska. Areál je tu nádherný. Jdeme si povedat nějaké... Tam si jdeme povedat nějaké organizační věci. Rozdělíme si pokoje. Vybalíme kluky. Prezlečujeme se. A jdeme. Trénovat, jasné, jdeme trénovat, aby z nás byli čo? Nejlepší fotbalisti. Tak zatím, čus.